Ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím. Vítám vás na kanále Všechny barvy života Radžníše Pranapaty. A jsme teď v pořadu, ve kterém se můžeme podívat na to, co vás čeká v září roku 2019. Budu vykládat tarotové karty a pana Rohlíčka. Ty jsou dostány na The Game Crafter. Ale než se dostanu k jednotlivým výkladům, tak mi dovolte v rychlosti shrnout novinky. A jednou z nich je, že jsem začal tvořit e-zin, magazín Všechny barvy života na mém webu. A pokud byste chtěli odebírat z něj články, tak si stačí přidat do své čtečky RSS kód, který najdete na mém webu. Další věcí je, že jsem minulý měsíc začal tvořit pro své patrony vícero pořadů. Pokud by někdo z vás chtěl vstoupit do programu Patron, tak je to možné a odkaz naleznete v popisku videa. Tímto bych chtěl poděkovat všem svým dosavadním patronům za jejich trvalou péči, protože bez nich by tento YouTube kanál nemohl fungovat tak, jak funguje. A pak je tu ještě jedna věc. Včera, pokud se díváte na den, na tento pořad v den publikování, jsem přihodil na web nový výklad, který se jmenuje Proč na něj nemůžu přestat myslet. Na mém YouTube kanálu jste mohli vidět tedy speciál a tento výklad si můžete objednat i jako svůj osobní. No a tou poslední starou novinkou je to, že jsem už dal do prodeje knihu Grožňanské mystérium, takže pokud jste terapeut, pracujete s minulými životy a potřebujete nějaký nástroj, tak Grožňanské mystérium může být to pravé ořechové. K této knize jsou také stejnojmenné karty Grožňanské mystérium, přičemž pokud chcete vykládat karty jenom sami sobě, tak pak vám bude stačit tato kniha, protože obsahuje i ty kartičky a je možné si je vystřihnout. Kniha je k dostání na Amazonu. Tak to je z novinek všechno. Než se pustím do výkladů pro jednotlivá znamení, tak mi chodilo pro tentokrát vzít karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se na to, co je společné pro všechna znamení. Tak já si je tu zamíchám. Takže co budeme mít společného v tom měsíci září? Brána do tmy. Taky šoupneme sem. Já se posunu trošku. A brána do tmy. A vy se na ní můžete podívat, já se tadyhle na ní budu ladit. Princip nahoře světlo, což znamená, že po nás se z hůry chce, abychom si ve svém životě uvědomovali světlo. Nehledě na to, co se v našem životě děje. Nehledě na to, jestli stojíte ve tmě, nebo stojíte ve světle. Když budete ve tmě, máte se ladit na světlo uvnitř sebe. Můžete si dělat meditace třeba na plamínek svíčky uvnitř svého nitra a můžete se snažit tu svíčku, aby zářila víc a víc v té vaší tmě. Můžete si představit, že sami jste lucernou, která svítí do tmy a ozařuje vaše kroky. A pokud jste ve světle, tak víc za to světlo děkovat a uvědomovat si, kolik podpory se vám dostává od okolí, třeba energetické podpory, že není úplně samozřejmé, že ji dostáváte, a že není třeba úplně samozřejmé, že vás v okolí nikdo nestrhává dolů a podobně. Takže je to o té kvalitě toho světla v našem životě.
uvědomit si ho a aktivně s ním pracovat. Pokud jste světelní pracovníci, vrátit se ke svým zasvěcením, energetickým naladěním, vytáhnout symboly, oprášit symboly, začít u sebe a oblékat se do těch symbolů, přetahovat je přes sebe, abych si navýšil svoje vibrace, začít je používat v praktickém životě, navyšovat vibrace a teď mi chodí místa, kde žijete, postupovat vlastně od nitra ven postupně, tedy nezačínat od světa a od velkolepých akcí za světový mír a podobně, ale vrátit se jakoby k sobě, začít v sobě to světlo opečovávat, posilovat ho, začít v té své vlastní zahrádce a teprve až, když jsou mé vibrace dostatečně silné, já jsem v tom svém životě ukotvený, tak nechat přelévat ty vlny světla do toho svého okolí, ale nikoliv, pokud není můj život dostatečně prosvětlený, abych své světlo posílal na druhou stranu světa. Samozřejmě záleží na tom, kde ve svém duchovním vývoji stojíte, jak to vy sami cítíte, a nicméně ta informace světlo, to všechno mi to teď tady takhle chodí, takže asi není náhoda, že se teď díváte. Princip dole, připravenost přijímat. To je něco, co už vy sami žijete, anebo už víte, že byste to měli žít. Že to teď není o tom odmítat to, co k vám přichází. Ať už je to dar, který dostáváte, to jsi neměl dělat škodu, nebo ne, ale díky za to. Připravenost přijímat je, že přijmu všechno, co mi přichází darem od druhých lidí, ať už je to skutečný hmotný dar, nebo je to jejich péče, jejich starost. Připravenost přijímat změny ve svém životě, něco v duchu, že svět se mění a my s ním. Připravenost přijímat změny, životní okolnosti, chodí mi i složitost světa. Připravenost přijímat složitost světa, bez toho, aniž bych mu musel nutně porozumět. Připravenost přijímat. Co tam ještě vy cítíte? Mám tam určitě taky něco chodí. To není, že by mě všechno muselo chodit tady. A vám se tam můžou taky otevírat ty vhledy. Nicméně, když začnete posilovat to světlo a začnete být připraveni víc přijímat, začne se ve vás rodit neochota se narodit. Což je zajímavé, že pracujete se světlem a pracujete s tím, abyste přijímali to, co k vám přichází, a přesto se z toho rodí neochota se narodit. Ta neochota se narodit není čistě věcí toho, že byste si nepřáli znovu inkarnovat. A to se dotýká drobných kroků ve vašem životě. Neochota někam vyrazit, neochota něco nového objevit, neochota, ale když tady máme tu neochotu se narodit, tak to ještě neznamená, že je to negativně zabarvené, nebo že je to výtka. Konec konců nás to má přivést k bráně do tmy. Nemá nás to přivést k ještě většímu světlu, k ještě větším zářivějším zítřkům, ale má nás to přivést k tomu, že neochota se narodit může být nevědomá touha něco v životě zakončit. Brána do tmy. Můžeme mít z ní strach, můžeme mít strach z toho, co se před námi otevírá, ale zároveň to může být naše nepřipravenost přijmout konce ve svém životě. Přijmout smrtelnost.
teď se mi vybavuje, že třeba poslední měsíc kolem mě se hodně vyrojilo lidí, kteří prošli velkými zdravotními komplikacemi. Od mozkových příhod po infarkt. Přijmout svoji smrtelnost, protože když přijmu svoji smrtelnost, začnu se vztahovat k sobě trošku jinak. A přestanu se třeba tolik hnát, nebo udělám nějakou změnu ve svém životě. A nebo taky ne. Nebo to taky může být jenom informace, že ji mám prostě přijmout, bez toho ani bych musel nutně něco měnit. Tak brána do tmy je otázka, co nám přinese v těch jednotlivých výkladech. Já se na to nebudu vědomě zaměřovat. Tu kartu tam budu mít ale celou dobu položenou, aby nám energeticky zasahovala do těch výkladů. A uvidíme, jestli k tomu ještě přijde nějaké speciální poselství pro každé to znamení. Nezapomeňte, že se na video můžete dívat podle svého slunečního znamení nebo podle měsíčního znamení nebo podle toho, jak vám to přijde. A stejně tak, pokud si chcete pourovnat třeba záležitosti ve své rodině, můžete se podívat na video třeba pro svého syna, abyste pochopili jeho motivace nebo jeho úhel pohledu na to, jak ty věci vidí, jak to má. Abyste si ten svůj rozšířili a třeba ho přijali. Tak to mi tam ještě chodí. Tak. To, že si můžete pořídit svůj výklad v mém e-shopu, to víte. rajnishpranapati.net Stejně tak jako nějaký pěkný dálkový proces nebo online seminář. Takže pokud by někdo chtěl, v popisku videa jsou všechny důležité odkazy. Tak, a já už to nebudu zdržovat a můžeme jít na jednotlivé výklady. Užijte si to. Milí střelci, tak se dostávám konečně k vašemu výkladu. Musím říct, že jsem na něj čekal. Páč jsem ve skluzu, co se týká výkladů tentokrát. Nicméně, že bych spěchal s vaším výkladem, abych si ho neužil, to nehrozí. Všechno má být, tak jestli to má být, tak to bude. I bez toho, aniž bych spěchal, že? Tak. Já miluju ty barvičky. Tak co? Co vy to tu máte? Já cítím takové vyprázdnění v tom výkladu, protože tu máme asi ty jako tvary. První to eso kalichu, které je obráceně, mě hned spojilo s tou císařovnou, která je obráceně, vytřesu ze sebe dítě. A pak se mi to spojilo s tvarem okovů, které jsou tady obráceně, vytřesu všechno, co je lživé, ze sebe. A pak tady mám tenhle pohár obráceně, vytřesu ze sebe všechnu únavu. A v prostředku nám stojí karta pravdy, vedle pravdy velká lež, vedle pravdy nějaký soud, a vedle pravdy mé skutečné vyzařování, vedle pravdy, kolik mám de facto sil. A pak jsou tady ty dva koníci. To je taky zajímavý. Vlastně chci vyrazit ve svém životě kupředu. Chci se přestěhovat. Chci, tak co to budu popírat? Chci nějaký nový začátek. Chci, tak co to budu popírat? Je tady také pravdou, že
tak jak tady máme to eso kalichů, tak je uvězněné takovými těžkými energiemi. V prvé řadě tady je to srdce něčím obelhané. Může být obelhané zaměstnavatelem, může být obelhané realitním makléřem, může být obelhané mladším partnerem. To srdce se také potřebuje zpamatovat, potřebuje se zpamatovat z jedů, které do něj byly zapuštěné. A to všechno je jako pravda. Do toho se tady potřebuje nějaká žena zpamatovat z nějakého porodu. Možná to byl porod s těžkým průběhem. Možná, že ten porod nebyl úspěšný. A potřebuje se zpamatovat z toho. A pak je tady také síla, která je potřebná k překonání těch těžkostí. A to je taky pravda. Ano, možná budu na konci trpčí než na začátku. Ale hold, tady nejde u vás použít nic jiného než kámen na kámen, který přiletěl. Něco jako, že by bylo velmi předčasné ve vaší situaci něco odpustit. Že potřebujete nejdřív projít fází toho, že jsem zrazený, že jsem obelhaný. Vyloženě mi chodí, já potřebuji procítit ty všechny jedy. Jinak to bude, že se dostávám do falešného nadhledu, který zakrývá mé zranění. Takže já si musím dovolit procítit tu bolest. A pan Rohlíček, který se tady vzpírá na těch mečích nohama, rukama, tak krvácí. Tohle je všechno jeho krev, která vytekla z jeho rukou, z jeho nohou. On to sice ještě nechce vidět, ale cítí zřetelně, jak se mu zařezávají do dlaní ty čepele těch mečů. Stejně tak do nohou cítí, že se z něj hřine ta krev. On to ví. Takže už nemůže dělat, že to není. Ale zároveň se nesmí na to povznést. Bylo by to brzo. A je tady i to, že zatíná zuby, což mi přijde jako, že je adekvátní k té situaci. Možná to je taková bolest, že potřebuji teď zatnout zuby a ještě to jako chvíli vydržet, ale není to, že nevnímám tu bolest, nevnímám, jak je to těžký, nevnímám, že bych se z toho chtěl, že bych tomu chtěl zůstat. Chci se z toho přeci osvobodit. Zajímavé je, že se nám tady schází dva obličeje. Konec konců, jak je vidět, oba jsou dost zkroušené bolestí. Tadyhle máme obličej toho siláka, oči má zalité krví. Jak moc mu dá, aby vytrh ten zub tomu divokému psovi, nebo aby mu roztrh tu čelist. A císařovna tady vypadá skoro jako kdyby jí hlava na těle rostla obráceně, ale když si dáme do původní polohy, tak můžeme vidět, jak je ten obličej nehezký. Nehezký, protože cítí tolik bolesti kolem sebe. Stojí konec konců na hřebíkách. A teď ji máme v té obrácené poloze. Dva svraštělé obličeje se nám vlastně jako derou k sobě. Nebolí to tady jenom mě, bolí to i někoho jiného. Možná to bolí moji matku. Možná to bolí moc, že se to přelévá na ty druhé. Je to schopnost taky být ve svých jako pocitech bolesti, ne ve své bolesti, když tu bolest ve svém životě zažívám, abych tu bolest mohl sdílet s druhými. Možná tím se mi nějakým způsobem uleví. Vnímám tady u někoho bolest jako žaludku, bolest zažívacího traktu. Já tady cítím jako kdyby nějakou kontrastní látku, která jako kdyby se vlévala do těla. Možná tady někdo podstupuje nějakou léčbu. A
ať je pravdou vaší situace cokoliv, potřebujete to přijmout. A to je to, o čem jsem hovořil v první části. Pokud jste to neslyšeli, tak možná byste si to pustili. Tahle ta karta mi chodí. Propust to, co k sobě vážeš. A to je to, jak jsem říkal, že cítím to obrácené, to, co vypadává. Jo, z kalichu vypadává lež. Z císařovny vypadává to dítě. A celé mi to přijde o propustění jako toho lživého. Takže co k sobě vážete? Co chcete mermomocí ještě chvíli držet? Třeba už je na čase to všechno pustit. Přestat bojovat. Možná budete muset přijít pomyslně o ty prsty, jo? Tak jak se zařezávají ty čepele do té ruky, tak možná ten meč bude muset projet tou dlaní, abyste se už nevázali k tomu, co je mrtvé. Je mi chodí, že vám v tom vesmír pomůže, jo? Že i vesmír vám pomůže odhalit podvody, které se kolem vás točí. Že vás prostě našoupnou do situací, kde to uslyšíte, uvidíte a už to nebudete moc popírat dál. Tak jak to popisuju, tak mi chodí, že o těch věcech víte. Protože tady v té kartě vlastně pan Rohlíček má tu čepičku nahoru vztyčenou, úplně září zcela jasně, funguje vám intuice, takže to není, že byste byli snad vinni tím, že se kolem vás někdo oddává podvodům, jako to není vaši vinou, to je jeho odpovědností. A to, že jste ovšem nevěděli, neznamená, že jste měli vědět. A to, co jste věděli, je přesně to množství informací, které jste měli mít. Takže se zbavte jakoby falešných pocitů viny, mi taky chodí. Pozornost přitahuje ještě tato karta. Dejte si čas na rekonvalescenci. Nespěchejte. Jako pokud jste prodělali nějakou nemoc, nespěchejte hned jako do toho života. Ještě odpočívejte a nabírejte síly. Tak jo. No a my se uvidíme příští měsíc. Pa, pa.